Pikachu. What the hell happened down there? What exactly are you asking about? Who killed the government commission? How did I survive? Sorry, I cannot help you. You suddenly lost consciousness as though you'd been struck from behind. When that happened, I was also disabled. What was that monster made of red polymer? That was a neuropolymer data storage. A data storage? What does it store? Dead bodies? The boss said it was a tribute to the departed. What's that got to do with data? You will have to ask Dr. Sechenov himself. For my part, all I can say is that Professor Zaharov died the exact same way. This is fucking nuts. I really thought the polymer was harmless. Okay, tak to je hodně zajímavé. Find Petrov and return to Chelome as soon as possible. This will be the best outcome for everyone. Charles, why did that monster, you know, the red polymer thing, the data storage, why did it look like a person? Dr. Sechenov's idea. He wanted it to move independently. Why would a data storage need to walk around? So it could run off someplace and get lost along with all its important information? It won't run off. It's as loyal to Dr. Sechenov as the ballerina twins. When Dr. Sechenov releases it into the outside world, it always remains near him as an additional security measure. Security? So it can attack people? What do you think, Comrade Major? Why would a neuropolymer substance capable of dissolving a human being in mere seconds need to be able to move independently? Shit on a shingle. You're telling me that Jellyman can sneak up behind someone and kill them instantly without leaving a trace? It does remind me of a certain person who died under mysterious circumstances and without witnesses after slipping and falling into a bath. Crispy critters. Yeah, makes you think. So, Charles, when Dr. Sechenov sends his twins somewhere on an assignment with, say, Stockhausen, he's guarded by that red monster? Makes sense. Comrade Stockhausen is incapable of independently reaching his destination within a facility swarming with hostile robots, and Sechenov would never remain unguarded. Why? He's a hero of the Soviet Union. Everybody loves the guy. Why would anybody want to hurt him? Why indeed, Comrade Major? You think there are people in the Kremlin who are jealous of him and want to get rid of him? It's more likely that they just want power over Collective. If you rule the world, it's hardly surprising if people want to take your throne. Very powerful. I'd rather have Dr. Sechenov be the General Secretary of Collective than anybody else. The General Secretary? Is that what you think he's going to be? Of course. What else would he be? I hope you're right. Charles, how could that prick Petrov send intel to the West? The facility's under lockdown. Petrov cannot transfer anything directly to anyone, or he would have already done so. That is why he is attempting to deceive Collective Central Control. Are you talking about that big-ass ball floating in the sky? You mean Petrov's somewhere close by? I believe so. The emergency protocol has blocked most communication between Facility 3826 and the outside world. This block cannot be overcome. An entire scientific academy would be required. Such as the Academy of Consequences. Then what's he hoping to accomplish? As you have no doubt already observed, there is one communication channel connected to the outside world that is not subject to the emergency protocol. The secret government line. Quite right. That channel is used by Dr. Sechenov to contact the Kremlin. No one else has access to it. Look who we have here! No one except Granny. So, what's Petrov trying to pull? I believe he is trying to dupe the central hub by passing himself off as Dr. Sechenov. That son of a bitch. Charles, is there really a chance Petrov could fool the hub? It wasn't exactly programmed by morons, right? They must have put protections in place. Petrov is a talented engineer and programmer. There's a reason he made it to Facility 3826. He's the one who optimized the programmer-to-robot and robot-to-robot digital data transfer protocols. So he knows better than anyone how the central hub works. Does that mean Petrov could actually fool the hub? Then why did Dr. Sechenov trust these protocols with a single guy? Stačí už! After the launch of Collective 2.0, digital communication channels will be rendered useless and irrelevant. Everything will be transmitted via neuropolymer wave emission. Binary code will be left in the dustbin of history. And so will programmers.
No wonder Petrov is so pissed. He wants to fuck shit up while he still can. In broad strokes. Although I suspect that Petrov has other motives. He's a traitor to the motherland. Fuck his motives. How long do we have to stop him? Hacking Collective Central Hub is a very difficult task. Even with the right communication equipment, Petrov will need considerable time to do it. So where can he find that kind of equipment, other than the Science Center? Only aboard the Flying Chelome Complex. Hey, Aletak. That's great. Your goose is cooked now, Petrov, you traitorous dickhead. Hey, Charles. What does the Sechenov Center study? Radio waves, Comrade Major. It contains equipment that will help Petrov detect you. So move with caution. Guess we better stay quiet then. Ten open world mě tady fakt. Petrov is somewhere nearby, Comrade Major. Keep him down. Nějaké healovátka, že by tady byly, co hro? Ani hovno to vypadá. Kdybyte nějakou noru tady. Já už bych si postavil ten. Ten elektromet. Kromě toho, že bych si teda velmi rád jako equipnul nějaké healovátka. Tam jsem nebyl ještě. Zení, no, takže jako tady vlastně ani nemusel chodit. To ukazuje, až jdu někam nahoru. Když předtím jsem měl jít sem. Jo. Já potřebuji klíč k tomu zámku. Jeden už mám, ale prostě ten klíč nemám, no, takže je tady prej jako na střechu. Jo, okno nerozbiju. Understandable. Tuší nic. Nemá šanci. I see every step you take, mutt. You'll never stop me. Gods may do what cattle may not. To jsou nějaké testing grounds zase, aha.
Jo, tohle co jsem potřeboval, nebo to proběh potřeboval za chvíli. OK. Tam to jsou dveře otevřené tím pádem. Jsi jich vzal tolik nás, ty vole. Co to je? Já to se rádu. A? Hehe, blbečku, co? Au! FPS, krásná optimalizace. Look what we have here. You killed him. That's enough, Victor. So much death. I just knocked him out. He's unconscious, okay? Já jsem furt unconscious. To be or not to be, that is the question. Whether it is noble in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune or to take arms against us. Opposing him, you know, it's all wrong. It's all wrong. I don't agree. I'm sorry, Larissa, but I don't understand. He ruined everything, and you. I'm a doctor. Enough people have died today. People, Larissa. He's an animal. He'll rip anybody's throat out if Sechenov orders him to. Victor, he's tied up. I'll program a treatment, and then we'll go. Go where? No one's coming for us. And this fucking lunatic's ruined our escape plan. I know. We'll come up with something. I doubt it. Just let me go, and I promise I'll make it quick and painless. So Sechenov's talking talk, huh? Look, he just came to and he's already threatening us. Yeah, I am threatening you. How many people have your robots slaughtered without so much as a warning? Petrov? 2,000? 3,000? That's not Victor's fault. Huh. It was a local malfunction. A local malfunction? Then why the shit doesn't your boyfriend have a scratch on him, huh? What the hell are you talking about? Isn't it obvious? First Vavilov, then the VDNH. The robots are attacking everyone except you two. Why is that if you're not controlling them? You said you had nothing to do with this. And you believed him. What other bullshit has this guy told you? Oh, man. Victor. I had no choice. A simple malfunction wouldn't have changed anything. How could you? Jak se uspal. Yourself, the whole world might end. Takhle mi ta rukavice jako odpoutala, ha? A prdel. No, don't touch me. You really didn't tell her anything, did you? A big mistake. Hey, what the hell? Larissa, wait! Larissa! Nothing can save you now, asshole. No ale co zachrání mě? Něco vymyslet, Charlesi. OK.
Nevím, kam mi to zase vlezlo, ale zjevně to funguje. P3 to Chelome. Petrov got away. Again. You seem to enjoy chasing the man, Nechayev. Petrov must not interfere with the launch of Collective. Find the criminal. Now. You have drawn the wizard's ire, Comrade Major. No shit. Get off my grill, will ya? Tady je ten Secret Testing Grounds pod náma. A musím aktivovat ještě dvě nějaké další věci. Tady tyhle možná? Musíš kamery vlastně aktivovat, že? Já se to vyseru. Prostě nikde není. Automat na lékárničky. Pojď. Jdeš po mně, ha? Ha, nejde. Understandable. Ne, tohle nechci, já chci tady... Ne, tohle taky ne. Tuhle, tu taky ne. Tuhle tu chci. Tak, aktivováno. Ne, tady bude ještě jedna. No, tady máme jednu. Tu turbínu. Tady je druhá, ale tak ta asi už je aktivovaná. Tady je tohle a turbína nikde není. Tady taky nevidím. Tak fajn, mrknem se tady na to. Jsem dával ten... Neví nic. Oh, let's go. Takovou bídu tenhle frajer. Hehe. Easy. Taký vědecký robutek mě nemá. Tohle jsem ani musel praštit, tyjo, ten byl nějaký slabý. Zlučáno tady bych malém nechal, ty vole. OK, blueprint na railgunu, OK, dobře, tak já si asi odemknu railgunu ještě dřív než to jiné. Relay overloading, nevím co udělá. Když on si jde dolů, tak mi to jenom odemkne rychlé cestování, ale tohle nevím co udělá. Jo, OK. Takže na nějakou dobu mám teďka čas. Protože systém je prostě v prdel. No, paráda, tak. A tady tuhle kameru musím zaktivovat. So, what will it be, mate? I need guns. Lots of guns. Na to chybí. Na to mi chybí ty super rare věci, ne? Jo. To se dám, uděláme starý dominátora. Pulse cannon. Damage malý, ale rate of fire je velký. Damage velký, rate of fire malý. Ne, tohle chci. Vidíme i upgrade na ten. Tady, že mám větší kapacitu. Tím pádem si můžeme tady tohle přesunout sem. Stejně tak, tohle jsem v životě nepoužil, ty vole, ani to nejspíš nepoužiju, takže to prostě dám pryč, co je tohle, nevím co to je. Ale dám to pryč, tohle taky nevím co je, tohle vím co je, takže dám tady nějaké velké, tohle je nějaký super velký, malé, střední, ohnivý tank.
tohle. Elektrokapsul, restores energy. Jasně, ale to nepotřebuji, to se regeneruje. Pryč s tím. No. A řekl bych, že jsme dobří. Okay. Tohle se mi líbí. Je to jako stejně opraví víceméně hnedka, no. Takže tam prostě říkal, dobře, počkej, tato kamera jde kam? Tady sem někam. Já jsem tě viděl, jak se spohnul. Už to kameru nemůžu použít. Pojď, tak pojď. Blbeček. To opravdu, ty vole. Já do ní vlastně nemůžu, protože jakoby tohle, že? Nefunkční. Ten čas využiju k tomu, abych se tady zlikvidoval veškerý odpor. Jeden dole. Druhý dole. To je moje. Tohle je taky vlastně nepřítel. Co někdo tu je? Tady je loot akorát nahoře. Takhle to nefunguje, ty vole, jak se mám dostat? Vylez na strom, nebo co po mě ta hra chce? Je tady nějaký double jump, nebo něco takového třeba, do budoucna? Máte opravené, já už to potřebuji na to, nahejkovat a všechno. Tady jsou ještě čestky, tak ty vezmu. Ok, takhle tak, jako ten open world není zas tak špatný. Když teďka to jako... Koušíš, ty vole, tady. Co mu je? A jak se probudil? Věděla, měli být mrtví, nebo jakože uspaní teda. To je? Nebo to ještě není? Bude tam letít, tak ale co to? Ok, dobře, tak já se mrknu třeba tady vedle ještě do tohohle z toho baráku. Je ten Hitler tady? Jo, ten Hitler. Můžu ho jako takedownout? Ne, že? To si děláš prdel, ne? Jo, ale tenhle ten takedown mi dobil všechnu energii. To je docela jako příjemné od něj. Si nechám líbit. Vyčistíme, jo, tohle oni opravujou, ale ještě neopravujou ty. Neopravujou zatím ty borce na zemi, protože na to nemají čas, protože opravujou tu turbínu.
Já pak rychle se tady... Pak musím rychle naběhnout nahoru, až to tady udělám. A zkusíme jedny ty test grounds. Zkusíme aspoň, jak to vypadá. Kolik nám chybí tady do max? Jo, final máme na max. Crushing blow. Když se trefuju, jasně. Energy bonus. Elemental damage. Ok, to zatím neřešíme. Elektro, co tady? Range, jasně. Damage to robots. A teďka nebudu vlastně potřebovat, že? Já budu potřebovat hlavně to meléčko budu používat. Ten handle si dám klidně. Protože to nemám věci. Na toho dominátora máme něco. Projectiles increase damage. Orbiting the target. OK. V poligonu 8 by to mělo být, a to je kde jako? Testing grounds 8, to je přímo tady. OK, tak to si tam pak dáme, tady tohle. Receiver nemůžem, plasma storage. Accelerate recharge, OK, to si můžem dát. OK, tak jo. Funguje, nebo to ještě nefunguje? Kurva. Jedem. Nebo taky ne. Ledí to hodně pomalu. Ten projektil. Myslím, že se vyhne. Already free, Major? What, did you not expect to hear from me? Not only can I hear you just fine, I'm gonna see you real soon too. So get ready, prick. Trust me, the preparations are well underway. There will be surprises, dog. You turned Larissa against me, bitch. She doesn't return my calls. Yeah, you're breaking my heart. I don't give two wet farts about your relationship. Charles, can you trace the call? Where is that shit stain? The signal's coming from the Plisetskaya Theater. A theater? Right here in the facility? What a clown. It's a theater, Comrade Major, not a circus. Marking the waypoint. Whatever. Hey, I'll let... Traitor get away from me again. Discord! OK, je to proti rychlým cílům, je to úplně na hovno. Musím počkat, než oni opraví tady tohle. Když to je opravené, tak proč by to ukázalo, že to teďka můžu, jakože... Vole, kde to... No pojď, taťkovi, pojď. Nic, nevadí. A hlavně dokud neopravili ten zbytek z těch robotů. Co mi zase stří... OK, tak asi jdeme nahoru. No to žere ale hodně, když to nečaržu. To je zajímavé. Ale jako rozhodně to je powerful shot, to ne, že ne.
A jedem. Tak, pojďme se nějaké tady secret laboratoře, nebo archivu, nebo armádního skladu, nebo co tady vlastně je. Funkční 4 žárovky konečně, to jsou zářivky teda. Jede do patra 34, to bude asi v mínusu, ne v plusu hádám. We now have access to the scientific testing ground, Comrade Major. You can find valuable weapons in such locations in the future. Yeah, I know your science shit. All you do is deceive honest citizens with the concept of a bright future. No comment. Outstanding. Let's go take a look at the gear that'll help me see tomorrow. No jdem se na to mrknout. Jo, jasně, saveík si dáme. Jaký upgrade, že bychom si už mohli dát. To by mohlo jít na ten větší inventář, že? Jasně. Tak, a tím pádem si já předám víc tady těchhle. Healovátek. Jo, large, 150, 50, 100. OK. Já už ještě na upgrade. Nemáme nic. Musíme polučit. Nevím, jestli tady bude fightit, nebo je to vyloženě jenom jakoby secret, kde je free loot. Ale spíš bych tady čekal nějakého jakoby top kick enemáka. Seismic testing is necessary to evaluate the durability of construction materials as well as buildings themselves during an earthquake. At this site, testing is carried out with the aid of a special vibrating platform that imitates the seismic vibration of the Soviet soil. This will ensure the safety of Soviet citizens within buildings designed by Facility 3826. Nemůžu šokovat, když jsem tady. Já tady, já musím jít sem tím pádem. Pojď. Let's go. Tady jako nevím vůbec proč jako jdu. Že podle mě tady nepotřebuju ani. Ale jsem tady. Let's go. OK. Jo, tady je jedna ta bronzová.
To už jsme si... Jsem tam viděl, že tam bude jedna bronzová čestka. Nepřišli. Co dělám? To nikam nepokračuje. Co bude kraftit, ty vole? To je klasická čestka. Zajímavé tam věci tam běhají. Ok, cool, takže tady tahle místnost je hotová, pojďme se vrátit zpátky. A tady. Rozlezlé, ty vole. Nějaká čestka, doufám, že se tady zrovna nezavře. Nic dalšího, ok. Jo, save roomka, fajn, ale já teďka nepotřebuji nic jiného. Kromě toho upgradeu. Hydraulic testing is a set of measures designed to test the hydraulic properties of various types and classes of polymers. The tests are carried out at various operational stages with simulated contingencies and methods of containment. In this workshop, you can see a simulation of polymer flooding. Module lodging units are submerged in a red polymer to observe the reaction of both the portable Tak, konečně už tady poměrně jakoby... Fajn, konec randy. A jdem na ně. Tady vůbec nevím, jestli trefuju nebo ne. Já jsem byl kde? Já jsem byl tam a nevybral jsem to, že? Ne. Aha, dobře. Chápu. Já
mrknu do tohle rožku, jestli to není nějaký loot. Ale nevypadá to, no, tak fajn, tak jdem nahoru teda. Special transporter for valuable cargo, or Comrade Lutyak, according to the employee's facetious name for it. Valuable cargo is all well and good, but why is it stuck there like that? Its base features a prototype of a perpetual motion engine that forces the... Boring. Give me the short version. Once released, it moves quickly between certain set points. It's dead still. Looks like your perpetual motion engine is busted. Tak a něco se tady nainstalujeme a něco jako naváděcí bolety. Protože je pravda, že ten FireRay to má tak pomalý, že fakt jako bez těch naváděcích střel tam trefím pěkné hovno. Reduce recoil, beru. Increase damage, beru. Decrease energy, beru. Aha, neberu, nemám na to. Pulse Separation Module. Plasma Charge Fusion. 6 střel. Nižší cíly. Místo jednoho projektilu. Pomalejší střelba. Zvyšuje palebnost. Čím déle střílím. Uda. OK. Tam dolů se jako nejde, nebo se jde až později? Nějaký zmrd ukradl jedno stříbrnou bedno. Reference na kloubku na nožičkách od báby Ziny. Je tudy se jde dolů, hádám. Tak ne pro nás. Tak jo, čeho můžeme jít dolů. Už bych tady se na to mohl vysrat, protože ten upgrade, který jsem chtěl, už mám, no, ale tak. Úplně nejsem jistý, jestli tam chci skákat. Kde to s... To je nějaký puzzle, ty vole. Ach jo, to jsem přesně nechtěl. Tady někde musí být ta trubka. Do které se to strčí. Aha, to je tady. Řeknu rovnou.
Vem to? Tak ještě jeden. Jde doma. Pak. Zajímá to otevři své. Jo. A jsem tady. Game saved. Proč jsem tady? Co jsem měl dosah? Chápu, vůbec ničeho. Shodneme se na tom, že dolů nechceme. Že chceme zůstat tady nahoře. Protože východ je někde jinde. Tam strčit tady tohle. Jo, tam, dobrý. Kurva. Kurva. Ještě máme jeden náhradní. No nic. Čímme to bez toho. To nepůjde, co? Já nevím, co to tam... Oh, se rozpomnilo. Let's go. Strach, že spadnu úplně dolů z té vody. Si hra řekne, že by to bylo funny. Ono by to teda rozhodně funny nebylo. Už jsem viděl, že to bude jak v Mirroce, že se nechytím a spadnu dolů. Tady jsem to taky viděl, že chcípnu. Nebo chcípnu, no jako, že sletím dolů. Což ve výsledku ale... Bude to stejné, protože bych si umřel nudou, až bych lezl zpátky nahoru. Tak. Uděláme trošičku risk, jo. A skočíme sem. Easy. Nemůžu nahoru. Jakoby... Jediné, co mě napadá, je prostě teďka vzít tady tohle a odnést to zpátky. To jediné, co mě teďka napadá, že můžu jako reálně udělat.
Tak já jsem to úplně nemyslel. Jo, no, spadlo jsem. To je paráda. Ještě začal nám zhodit. Mám tam skočit? Východ. To já chápu, ale proč mi to tvrdí, abych šel tam a dolů? Ne! Ne! OK, tak mě to zabije. Jaj. Ah. Bolest. Vidím bolest. Že to nebudu dělat celé znovu. Nebudu dobrý. Rád fakt jako nechápu. Chápu kam odsud, si mám jít fakt jako dolů do té vody. Tady se nedá jít. Lže bejt. Nebo ne? Já něco roztřískám za chvíli, já za chvíli něco roztřískám. Já prostě častěji umírám na fall damage. V nějakém pojebaném testing rounds, než na enemáky. I na bossovi jsem umřel jenom jednou. O prvním boss fightu, nebo vlastně, no jo, prvním boss fightu. Ale to by mě nenapadlo. Zase se mi to ještě bude hodit. Jo takhle. A vylez. Vylez nahoru. Let's go. It is no surprise to find access to modern weaponry deep within civilian testing grounds. Science and war have always gone hand in hand. Is that what your programming tells you to think? Shall we say? Okay. I believe. Even the cartoons you're so fond of started out as revolutionary intelligence gathering methods. Lamentable though it may be. Já jsem nechtěl. The engine of progress. I don't know where an AI glove could possibly get beliefs from, but if you ask me, I'm all about peace and cartoons. Tak Babiš. Já mluvím o míru. To oni mluví o válce. Tak. Já chci zpátky dolů. Jebe. Tak jo, tady končí veškerá sranda.
Je tady zajímavá ta mechanika, že jako meléčkem si dobijím prostě... Meléčkem si dobijím energii. Takže to jako nutí hráče hrát prostě dva playstyly za raz. Let's go. To je škoda, no, že jsem se nestihl projít. Já jsem si fakt myslel totiž, že to je prostě jako nějaký tunel nahoru, že tam je jako secret nebo tak něco. A to byl regulárně východ, no. To je prostě unlucky. Jo, to jsme tady. Co pak je tam nahoře? Tam nějak dostat hro? Jo, počkej, tam jsem vlastně byl, jo, tohle je... Jo, to je to náměstí, ty vole, aha. Okej. Takže teďka jdeme prostě do toho testing grounds, mám... Aha, mám všechny. Tak paráda, tak mám, myslel, že jsem jednu mysnul, ale zjevně ne. Tak můžeme jít dál. Na další misi. To lítání se nám asi ne to jakoby... Už znovu ne, že? To znamená, že budu muset po cestě, to bude hrozně dlouho. Tam je něco v televizi tady na tom. Přejte po mně! Co jako si dát pauzu se svodidlama? Okay, tak se si dám pauzu s autem. Možná, že pěšky to bude rychlejší. No, další autíčko. Easy. Kdyby mi tady nějaké hackování, to je fakt jakože škoda, že to není. Že jako třeba na tom stealthu klidně, aby to bylo čistě jako podmíněné stealthem, tak ale aby za stealthky, jakoby killy nebyl prostě kill, nebo kdyby tam byla klidně ta možnost, jakože si můžu vybrat. Že buď ho prostě zabiju, a nebo ho zrekrutuju. Science is a real zero-sum game. What a clever pun!